Dobrý den a vítejte u našeho dílu čtenářského deníku. Po další době jsem zpátky, dáme si zase nějakou novinku, nebo novinku, dáme si knížku starou 2-3 měsíce. A řeč bude o pohřbeném obrovi od Kazuo Ishiguri. Ishigura, Ishigurova, nevím. Kazuo Ishigura, každopádně autor, který dostal v loni, už můžu říct v loni, Nobelovu cenu za literaturu. A tohle je jeho poslední knížka, nebo to je ten nejnovější česká knížka, která u nás vyšla. Vydalo ji Argo, vydalo ji v edici angloamerických autorů, protože ačkoliv Kazuo Ishiguro má japonský původ, je to britský spisovatel. A tady je důležité zmínit jednu zajímavou věc, kterou bych rád vypíchl, než se dostanu k obsahu samotné knihy. Mně se totiž hrozně líbí, jak je nově pojatá ta edice angloamerických autorů ve zkratce AAA. Když se podíváte vlastně, v jaký podobě Argo vydávalo roky, tak tohle to je prostě typický příspěvek nebo typická knížka v té edici. A v loni, někdy v půlce roku, začala vycházet v této podobě. Místo pevný vazby s obálkou to má takovouhle jakoby flexi brožovanou vazbu. Černý hřbet zůstal stejný, to je stejný, respektive zůstal stejný, to je stejný. Já mám ve skutečnosti trošku širší slovní zásobu, ale tady trošku před tou kamerou improvizuju a je to na tom znát. Stejně tak ve vodí té obálce nějaká titulní kresba, no, malba. Ale mně připadá, že ten paperback prostě víc sedne do ruky. Je to modernější, je to prostě víc sexy. Já osobně totiž patřím mezi zastánce paperbacků. Mám rád paperbacky formáty. Všiml jsem z toho kdysi dávno, no třeba před 10 lety, když jsem začal hodně nakupovat anglické knihy, nebo v angličtině přes Book Depository, kdy prakticky valná většina těch tamní produkce je v paperbackích. A mě to fascinovalo, protože paperbacky byly věc, která na českém trhu byla velmi málo výdaná, a když už, tak se týkala pouze lacinejch béčkových titulů v žánrech, jako je prostě béčkový sci-fi nebo béčkový fantasy. Z toho důvodu jsem rád, že v posledních letech už velký nakladatelský domy, jako je Argo nebo třeba Host, začaly vydávat vlastně moderní literaturu, jako vážnou literaturu v paperbackích. Protože ta vazba má své výhody, samozřejmě i nevýhody, protože to tak rychle ošloupé, ale mě to prostě v té ruce sedí víc, navíc je to praktičtější na cesty. A velmi se mi proto líbí, že ta nová edice angloamerických autorů u Arga je pojatá právě tímhletím způsobem. A ty knihy vlastně mě tak trošku lákají kupovat si už sami o sebe z principu, abych je měl takhle doma pěkně vyskládaný v police právě v této edici. Ale teď už pojďme k samotné knížce. V pohřbeném obrově sledujeme osud dvou starších lidí, muže a ženy, který spolu žijou a vydali se spolu ze své domovské vesnice navštívit syna, který žije ve vesnici sousední. Ale protože se časově děj odehrává v raném středověku vlastně. V pozdní starověku ještě nikdy nejde. Je to krátce po tom, co zemřel král Artuš. Je to dekády po smrti krále Artuše. A ještě vlastně v té tehdejší Anglii zůstávají takový ty zbytky té římské civilizace. A ta země se propadla takový podivného bezčasí, kde se mezi sebou zároveň tahají i se snaží souznít Britové a Sasové. A žijou vlastně na území, který tam podědili po těch Římanech. Což je takový jakoby civilizační trojúhelník, který je uzamčený v nějakém časoprostoru. A v tom časoprostoru tyhle ty lidi žijou. A vzhledem k tomu, jaká je doba, jak jsme strašně dávno v minulosti, tak asi tušíte, že dostat se z jedné vesnice do vesnice sousední, která má být teoreticky jeden den cesty pěšky, tak je to vlastně dobrodružství, který vyrá na celou knihu. Což je věc, která sama o sobě ten motiv mě připadá úžasný, protože tohle to jsou věci, které dneska vlastně člověka vůbec nenapadnou, protože jako v tom smyslu, že když jste se kdysi vydali z Prahy do Tábora pěšky,
Tak to bylo dobrodružství na několik dní, na několik nocí s nejistým výsledkem, kam dojdete, v jakém stavu dojdete, koho se s tou potkáte. A právě tenhle ten motiv té středověké cesty a středověkého světa, který byl strašně obrovský, a teprve moderní technika ten svět jako smrštila do takové té podoby, jakou známe dneska. Tak tenhle ten motiv vlastně neznámý krajiny, ačkoliv je to krajina mezi vaší domovskou a sousední vesnicí, je hrozně zajímavý. Je tam takový ten tajemný prvek, ten prvek cestování jako opravdu jako s nejistým cílem, kde fakticky nevíte, co se vám stane za okamžik. A navíc hlavní hrdinové jsou babička s dědečkem prakticky, kteří se musí prosekávat křovinama. A je to velmi, velmi zajímavý už je ten úvod knihy, který vás vlastně do tohle prostředí vhodí. A vy se ocitáte vlastně v příběhu, který jste pravděpodobně v klasické literatuře, v beletrii, v moderní vážní literatuře s největší pravděpodobností ještě nečetli. A s tím zasazením právě dějovým i příběhovým souvisí elementy, které se objevují vlastně v tom textu, kde se prolíná několik žánrů od, řekněme, opravdu jako intimního rodinného dramatu přes hrdinský epos, přes prvky hororu, přes prvky jako takových těch klasických artužovských pověstí, kdy do příběhu vstupuje třeba Sir Gawain, nebo jsou tady takový ty draci, ne draci, jako je Šmák, nebo draci ze Hry o Trůn, jsou to takový ty mytický draci ze starých artužovských legend. A ačkoliv na těch motivech ten román nestojí, tak jsou to epizodické prvky, který ty staroušci na té cestě potkávají. A tím pádem se z toho vlastně stává jako taková Odyssea dvou starých lidí, odehrávající se mezi dvěma vesnicema. Což je tak originální námět, který jsem já jako ještě nečetl. A z toho důvodu mě ta kniha strašným způsobem chytla. Nehledě na to, že některé ty prvky jsou vyloženě jako až poetický, nebo jako myticko-poetický. Pokud jste třeba studovali antropologii, tak si tady hrozně užijete třeba pasáže, ve kterých se objevuje motiv převozníka, postavy, která já bych asi spojoval, ale je tady na několika místech, po každý hraje trošku jinou roli a po každý hraje roli symbolickou. A právě ty symboly, ta symbolika samotná, která se tady v tomto příběhu objevuje, zase dodává té knize element něčeho, co prostě nečekáte, co netušíte, že vás v textu potká. A pohřbený obor je z tohoto důvodu jedno velké překvapení. Já bych o té knižce vyprávěl strašně rád a vyprávěl bych o ní jako mnohem díl, kdybych mohl. Popovídáme si o ní, až se potkáme někde v hospodě nebo na baru. Protože cokoliv dalšího, co bych vám chtěl té knižce řekl, by bylo zbytečné spojování příběhu. Motiv překvapení a motiv nečekaných dějových událostí je, myslím si, pro pohřbeného obra typický. Motiv překvapení i pro zkušeného čtenáře, i pro neskušeného čtenáře. Motiv překvapení pro čtenáře beletrie, i motiv čtenáře pro čtenáře, i motiv čtenáře, i motiv překvapení pro věrného čtenáře fantazy, který takovýhle prvky prostě nebude čekat vlastně v klasické literatuře. A to je právě silná stránka této knihy. Je to natolik silná stránka, že vlastně nějaký negativa, který vás během čtení napadnou, prostě budete ignorovat a budete si užívat, že něco takového máte v ruce, něco takového čtete. Za mě je Pohřbený obr jedna z nejlepších knížek, který se mi dostali vloni do ruky. Pokud sledujete můj Instagram, tušíte, že já jsem tu knížku dočetl už na konci loňského roku, ale bohužel kvůli práci jsem se dostal až teď konc k natočení videa. A doporučuju, jednoznačně doporučuju tu knížku všema deseti. Přečtěte si to, já jsem nadšený a velmi, velmi rád si přečtu zase něco dalšího od pana Ishiguri. Ishigurova? Nevím. Asi jsem u toho.
Akorát se domnívám, že už to nebude taková pecka, jako byl Pohřbený opr. Pokud jste něco od něj četli, doporučte mi něco a budu velmi rád, když mi dohodíte nějaký nápady. Z té knížky jsem je strašně nadšený. Tak za mě dneska, uvidíme se příště. Čau.